Čau lidi, já jsem Koxy, já vidím zachránická tura přeskokování plotu, hacker, pro a noob. A prostě jsme si to tak udělali ze srandy, doufám, že tady nebudou nějaký dislajky, že není parku, protože prostě jsme si to tak prostě vymysleli jenom ze srandy a tak můžeme i na to, takže čau. Teď se vrneme do křekosu. Really, nigga? Chudobák, prostě chudobý. Really, nigga? Smoke weed every day. And his name is John C. Otevíráč, spíš dřeváč, teda otevírák. Really, nigga? Tak lidi, toto bude asi u konce videa, já se mi loučím a ještě se Roman louší a doufám, že jste se to užili, nebylo to nic moc, ale to nevadí, doufám, že dáte třeba za 24 hodin 3 lajky, budu hodně rád, klidně to můžete za týden a můžete to být konec, takže čau.